A mělo by to držet 50 kg. Kolik jsem tam mohl dolit, vole? Mechanik. Chci se podívat, kolik máš tady. Mechanik. Nikdo tady nemá žádnou sekci, jenom tyhle GTR-ka. Čaute, JacobFX, vítejte u dalšího videjka, spontánního jako vždy. A dneska jedeme s Loudbeatem na tuning SRAS. Něco takového. Bereme to spíš jako SRAS nějakých autařů a jako tady tohohle kolektivu. A bereme tam GT3, RSovou, teďka co jste mohli vidět v posledním videjku. To není žádný vytuněný koráb, ale jsou tam nějaký závody do vrchu a takové věci, tak třeba si to dáme, když bude čas a chuť. A jedeme teďka ke mně domů pro Lambo, to bude řídit Loudbeat asi po cestě tam a to si myslím, že už by tam nějakým způsobem trošku zapadnout mohlo, když to není, jako necítím se jako nějaký tuner, ale je to ale přece jenom trošku poladěný auto. A teďka mě celkrát akorát ráda, že jede s Mekáčem z Prahy, takže se staví nejspíš za náma, takže tam budeme mít 3 auta, tak jdeme do Káry. Takže vyjíždíme z Floru. A co jsem byl trošku naštvaný, že to nemá tempomat. A Loudbeat, jelikož je youtuber, tak přišel na novou funkci, jak se nastavuje. V minulém videu jsme řekli, že Tomáš to zkusíme a nepřešli jsme na to jak. Tak si to vyzkoušíme teď. A je to takzvaná pit speed, tamhle jde zrovna někde na vohulce, ale... A mělo by to držet 50 kg. Ty vole, dobrý to je. Takže funguje to tak, že tady nastavíte vlastně jako hodnotu tam toho pit speedu chcete mít, takže vám to drží prostě v omezovači nebo v nějaké rychlosti prostě drží vám to určitou prostě rychlost, takhle. Jak tempo máte, nastavíte si 50, akorát, že tady prostě držíte plnej, nebo držíte téměř plnej a furt vám to drží tu 50, takhle to cuká, prostě vybere to a pak to vybere to tím, že dáte plnej kotel nebo má kickdown a ono se to spustí prostě a valíte bomby, takže to jsou vtipný. Tak to budeme dělat teďka ve vesnicích asi nějaký pátek. Vyzkoušíme si teďka ten pit speed, jak to vypadá zvenku, jak to funguje. Takže Loudbeat to tady vyhodím a dáme si tam 50 a odstartujeme. Tak zkoušíme si výjezd z vesnice na pit speed 50. Takhle vypadá, když se to vypne. Takže docela dobrá funkce, no, ale nebezpečná. Nedoporučuji to nikomu, kdo není zvyklý tohle auto řídit. Dobrý to, je to sranda. Samozřejmě dodržel jsem všechny rychlosti, jelikož ten limit je na 50 nastavený, takže za značkou vesnice plnej. Jsem bezpečně zrychlil prostě na základě toho, že mě to už pustilo. Já si myslím, že kurzy bezpečně jízdy jsou tady na místě. Tak jdeme nastartovat tu tuning káru, vydetailingovanou. Ticho šlápek. Loudbeat se dá do Lamba a vidíme se na okruhu. Takže jsme na okruhu, jsme na tuning show a momentálně jsme teďka běželi si rychle koupit ještě jízdy. Mysleli jsme, že nemáme žádný čas, určitě dle tady chlapů, co čekají na startu, tak máme. Dali jsme si jakoby závod do vrchu, chtěli jsme si to zkusit, tak uvidíme, je to obráceně okruh, je to nějaká čtvrtina, myslím, toho okruhu nebo něco. Takže poprvé vůbec v tomhle směru to pojedu já asi a i Loudbeat. Kluci tady někteří vypadají, že ne, že to už párkrát jeli, takže nevím, jestli jsme si vybrali dobře, že jsme šli do té nejvyšší kategorie. Každopádně dáme si to jako for fun, projdeme si to aspoň si něco zkusíme novýho, no a je to dobrý, jsme tady pěšky, stojíme, čekáme, tady jsem nikdy takhle na okruhu nebyl, že bych vysedal z auta naštěstí, s tím je spojený i ten kačírek, to je taková noční mura každého, kdo tady asi stojí a kdo chce jít na okruh.
takže lepší, když takhle nemusíte být vysedlý z auta, když jedete. Ale to jinak, máme tady nějaké M4, tam nějaká stará trojka, Sigma jede dokonce. Jsou tady kluci, co mají nějaký semisliky podobně, máme 4 lety gumy furt vzadu, ještě protože jsem si řekl, že je dojezdím, takže to bude asi zajímavý, uvidíme. A jsem zvědavý na ty speciály. No každopádně dáme si to, uděláme si nějaké záběry i zevnitř, nějakou zkušební jízdu a tohle. Uvidíme, jestli pojedeme i ten závod nebo ne, uvidíme, jak to časově bude vycházet, protože dneska má Robice baby shower a musíme tam být včas. Takže nevím, jak to vyjde, každopádně si pak ještě projdeme depo, kde jsou nějaké drifty, jsou tam nějaké zajímavé auta, jsou tam i nějaké fábky, jsem viděl podobně namalované jak Lambada, takže tak, pokecáme s nějakýma lidma, což už se teďka celý dopoledne v podstatě dělo. No a o tomhle ten dnešní den asi tak nějak je. Je to zajímavá akce. První věc, co bych vytkl, a normálně moc nevytýkám, co jste si snad všimli, tak je, že tam nemají žádný jídlo. Takže to bych věděl, tak tam posadím sám za sebe 5 cateringových nějakých, ty vole, minimálně párků rohlíků. Takže tak, no, ale máme tady v autě vodu, vidíme, doufám, že to nebudeme čekat hodinu na traťáka. Ale aspoň se tady popálíme, čiže nechci je. Čekáme teďka 30 vteřin na to, co odjelo před nama a jedem. První kolo a ty gumy kloužou. Nesmyslně. Vůbec je to tady v oběd, jak to tady vlastně je, protože jak jsem říkal, naopak jsou nejde nejde, ale Twitch je horizont, že je tady. Je to naopak. Je to dobrý celkem. Teď je ta zatáčka, aha, ty vole, to je takhle. Jo, to je ta pod... Budou ty dvě levý. Levá a komplet. Takže najednou. Teď je komplet a pak je levá zas. Já si mi rozsvítil olej žlutej. Vždyť tady vůbec netuším. Jo, a tady naježíme na tu rovinku. Jo, jo. OK. To je cíl, jo, by the way. Tak teď projíždíme tím parkovištěm, kde můžete vidět, že tady totálně najebáno. Fakt tady není skoro kde zastavit ani. Selmozec. Jsou tady auta všeho druhu, jakože opravdu všeho. Jsou tady starý závodňáky, starý, nový závodňáky, nový sériovky, pak různý prostě úpravy fábek a takových věcí, tyjo, Capriata, tam má nějaká ze čtvrka jede. Takže je tady úplně všechno. Tak znamená všeho chuť. A my teďka zastavíme někde a jdeme si dolit olej a potom si dáme ještě jedno kolo, už trošku víme aspoň ty zatáčky, jak vedou. Tak si zkusíme lehonce něco zajet. Jedno kolo a zžralo nám to 12 litrů oleje. A jak rád napípla kontrolka, tak to teďka rychle dolijem a tě to OK a můžu se jít projet. Nedávám to do ostřikovačů. Hlavně vole to... Dobrý, trefil jsem se, jsem chtěl říct, že kdybych to vylodal, jak to střihneš. Kolik jsem tam mohl dolit, vole? Chci se podívat, kolik máš tady. Mechanik. Je, už je to vedle, vole. Střih. No, dobrý. Akorát. Akorát, že to nejde zavřít, takže si mi to vyli do kufru. Takže jdeme na druhý kolo, už trošku víme co a jak. A nám si tady launch control. No, tím to začne. Tak to je konec. Tak to bylo. Hrabalo až do trojky, kámo. Tak jsem zahřál gumy, nebo svlikl zorek. To je divoký, vole, sranda. Delší to moc.
to klouže hrozně, vole. To nemůžu, vole. Cítíš to, ale jak to celé to auto ujíždí? To chytal tak 10krát, ať to drží stopu, vole. A musel jsem to normálně poslat do driftu. No nic, no je na čase to přezu. Takže dneska žádný časy se jezdit nebudou. Jelikož gumy jsou, ty vole, snad z plastu nebo ani z čeho. Ale ani hlavně na to není čas, je to spíš takový for fun dneska day. Takže jdeme si teďka parknout vedle druhého auta našeho. Rychle si proběhneme parkoviště, ukážeme, co se tady tak stojí, ať víte, kdo tady není, jako by tady byl. A on se skypává, tady to starý. No a pak si skočíme na oběd, protože jak jsem si stěžoval na začátku videa, není tady... Co žádám? S Loudbeatem jsme sehnali VIP lístky na drift, takže tady pokukujeme, máme k tomu orbitku aj. A to docela sranda, zase se nám začíná líbit něco, jak udělal třeba Ment, ten drift projekt, tak mi takovéhle autíčko na takovéhle srandy je docela prdel. Je to celkem levná, jako v uvozovkách levná zábava, ale asi dost velká, jako. To takhle vodit, že? Ale moc tady nesmrdí o gumy, že? A pak tě tady prcají, když tady driftuješ na parkovišti, jo. No nic, tak jdem pro RS a jdem to projet. Asi takhle k driftům. Teď se tady zajímavý ho tak, že nikdo tady nemá žádnou sekci, jenom tyhle GTR-ka. Kterých je tady asi, nevím kolik, 3, 7. Dohromady je tady tak 18 000 koní, podle mě. Jo, ještě tam jsou další 3. Protože každý si GTR-ko samozřejmě dělá, že jo, tuní, což jste mohli vidět teďka v jednom z posledních videí, kdy jsme jeli technikou a GTR-kem. Kdo neviděl, tak odkaz tady někde Loudbeat dáš, jasný? No a jinak takovýhle jsou tady kády, takovýhle prostě upravený se a ty z imprézy a různý další, což já to úplně stancem nejsou, ale samozřejmě to neodsuzuji nijak. Taky mám vytuněný Lambo, jo, takže taky trošku toho tuningu to, ale to rychlá zvěsile už mě míjí. Takže teďka jsou spíš takový, že stok auta, už ani nedělám na RSu, samozřejmě tam už ani nic moc nejde, možná nějaký mantej nebo něco, výfuk vždycky, ale dělat tam nějaký tady jako kosmetický úpravy asi není žádný můj ten. A jdeme teďka k našim autíčku. Taky tu pár lidí obdivuje, je tam dokonce náš barber teďka zrovna. Takže máme to tady vedle sebe, teď jsme měli delší pokec s borcama z Jihlavy, co mají taky nějaké erosmičky za dokolce, jak jsme se bavili, jaký to je. A jinak mezi tím přišlo asi 50 lidí si teďka fotit Lambo, což mám radost, děkuju za označení, za všechno, za fotky s váma i a splnilo to účel, no, je to prostě krásně umytý, takže to tahá asi oči. No a my teďka nevím, asi se přesuneme konečně na nějaký to jídlo, což to říkám po třetí, protože už je to fakt jako hodně nutný a tam si dáme nějaký závěr videjka, když tak. Tak komu nepraskly bubínky, teďka došel až ke konci videa, tak to je právě teď. Jsem rád, že jsme si zkusili RSO teďka na Brněnském okruhu ještě předtím, než budeme mít track day s Držvolantem, což můžete vidět na webu Držvolant.cz a přihlásit se ať s náma. Sice to bylo naopak, ale aspoň jsme si připomněli, jak je ten povrch tam špatný, jakoby. Ale super, takže aspoň takhle rychlej den dneska, rychlá návštěva tuningu. Jsem rád, že jste za mnou přišli někteří pro fotku. Kdo přišel, dejte do komentáře, budu moc rád. A kdo nepřišel, dejte odběr, like a zvoneček, ať vám to tady neutíká. Vidíme se tam aspoň příště, takže tohle je konec videa a mějte se hezky. Čus.